Čau, tady Tarik je Michal, vítám vás u prvního dílu této nové série a je to série, která bude navazovat na tu moji předchozí sérii modovaného Minecraftu, je to teda single player hexi série, jelikož multiplayer sledným nevím, tak jsem toho poslední dobou nechci do té hexi série, takže jsem se rozhodl, že si založím vlastní, svoji single player a že teda tím pádem ukončuju tu svoji sérii modovaného Minecraftu, protože tam byly nějaký technické problémy, nepovedlo se mi to spustit, takže už se mi to konečně asi po 2 hodinách nějakého hledání na internetu a opravování povedlo, no tak jsi byl rozbitej. Jsi byl totálně rozbitý, chyběly tam čanky, země byla vystoupila 200 bloků do výšky a různý blbosti tam byly. No, takže jsem se rozhodl, jestli dalším klasický hexit, vlastně ty mody, které jsem měl v tom modovaným jsou vlastně tady ze citu, takže to nebyla ani zase taková změna, tak jo, čili asi pouštím stopky, tuhle tu sérii jsem založil dneska, čili to znamená, že dneska máme středu, 6. září, teďka je 2:30 odpoledne, vlastně po 2:30 už, 13:36, tak jo, mám tady server připravený, jo, tam se ještě musíme skopírovat IP adresu, takže, copy, tak, dvojtečka, 5565, pokud se nepletu, doufám, že ne, dobrý, tak. A můžeme se jít asi připojit jinak. Mám tady nějaký náhodný sít, který klidně teďka ukážu, ale bude to mít i v popisku videa, tak. Připojeme se na svět, jsem zvědavý, co tam bude. Tak co? No. Vidím tu nějaký stromy. To je dobrý, já mám kůň ve vzduchu, levituje. Počkej, že... OK, to bychom měli. Co pak to tu máme? Hele, to je trošku podobný tomu, co máme s Lenim. Taky máme takového něco podobného. Když jsme tam měli spawn v zimě, pokud se nepletu. No, OK, tam něco koukám, je vzadu. Ale začátky klasický. Je tady ten Tricapitator. Hele, Creeper. Vol. Creeper, tam hoří vzadu zombík, jinak. Máme tady normál, zapnutý obtížnost. A tady bude zapnutý permanentně. Ale ta minimapa by mohla být trošku větší. Jak se dostal do toho nastavení minimapy? Poraďte mi někdo, jak se dostal do nastavení minimapy, pokud mi to ještě někdo napište do komentu. Jo, jsem si docela zvětšil, kremnice je celkem malá. Tak. OK, tady máme dřevo, tam je ten creeper, tyhle už jde po mně. Proč to nejsi nějaký nabůstněný, jsou 80 APčkama, co mi to dál, nic mě nedá. Co to píše? Ježišmarja, to je nějaký nabustovaný pomoc. A ještě po mně hází nějaký lahvičky, co to je? Dobrý, už po mně nejde, ty vole. Hnedka jako na začátku creeper po mně, jo. What the fuck? Ta hra mě asi hodně nemá ráda, jinak teda ještě... Domítko. Seed, tady máte seed, bude to mít tady, říkám, napsaný v popisku videa. Já zde skáci nějaký stromy, pak se pokusím najít nějakou kejvku, nebo jestli skopnu tam ten barák, jestli tam bude nějaký kobol, když tam bude popiš ten creeper. To bude problém ten creeper. Tak. Čili to jsme měli skopnutý. Doufám, že se ten creeper třeba už jde spawnout. Jo, ale creeper s 80 HPčka má trošku OP, ne? Tak. Jo, tam je furt. Čím to na něj? Aha, tady to si vezmu, to je dobrý zdroj jídla. Tak, výborně, tady je nějaký kobl. Je to ještě něco, co mě mohlo zajímat? Už asi ne, co? Tak, musím se jít na pozoru před tím creeperem. Ten mě zabije, ani nebudu vědět jak. Ještě když zhází nějaký lahvičky, ty jo. Tak. OK, takže tady si to rozkraftíme, uděláme si krumpáč. A pak už si uděláme kamenný nástroj, jenom se tady nakopu nějaký šuter. Do začátku. Au! Ježiš, to je zase. Tahle děvka. Au, no do prčic, no tak to jsem si dal dobře pomohl. Ne, ještě někam. Ježiš, další. Tyhle, kolik jich je? To si děláte ze mě srandu, ne? Hej, co dělám, tak udělám blbě, no to snad, no to tam, ta série ta pěkně začíná.
Jo, oni jdou po mně furt, co to je? Jo, prčic. Jdou po mně ještě? Já jsem, že už ne. No tak, můj plán nakopat si kovo se nezdařil. Zajímá, co je tamhle to. Tak, tady nic není. Co tady, tady by se mi mohlo podařit něco nakopat, ne? Tady to vypadá, že doufám, že tady žádný vlastně nebudou. Tak přijde to hrozně řve. Tak. Tyjo, co to zase bylo? Radši už koukám. Já mohlo mě to možná dojít, jak se to kopalo dlouho, ten kop, že tam bude silverfish, ale bohužel jsem si to neuvědomil, no. Tak. Zajímavé, co je tady to, jestli tady mám nějaký zdroj kovu. Jestli to je zase nějaká puzzlová. Hej, kaj by ze všeho se vyrojil silverfishy, tak nemohl. Hej, bylo hodně rychle mrtvý asi, co? Teoreticky by to mělo jít udělat i z tohohle, doufám. Ty kamenný nástroje. OK. Spojení máme jakž takž dobrý, a že... Uvidíme, zrušíme tohle ten kumpáč a... Si uděláme nějaký kamenný nástroje a zkusíme si najít... místečko na badáček. Když tím díle zkusíme třeba něco pohledat nějaký už dungeony. A ten slep to nechci. Slep mě je teďka na dvě věci. Koukej, tady je slepice. Někdy byl ten creeper, ještě nějaká kývka, do kývky nechci. Ježíš, já jsem nechal ten krafták, jak poměšil, jak jsem ho nestihl sebrat. Koukám, že se ještě asi někde něco načítá. Uvidíme, jestli to z toho jde crafti, doufám, že jo. Nejde. No, takže jsem se to nakopal zbytečně, no, takže máme 15 bloků úplně k ničemu. Takže tohle to chci. Potom... ještě z toho uděláme tyčky, uděláme si... Sakra. Sekeru. Už mám nějaké hodně věcí, jo. Takže jsem říkal, co tam je, mám, to je slepice. Jsem dělal jenom, jak tam něco chodí přede mnou. Tak. Meč. Zabijeme tady ty krávy. Dva koby mě chybí, prosím, že to půjde. Sakra. Proč to z toho nejde kraftit? No nic, to je jedno, hop. Jdeme zabít zvířata. Tak. Tak jo, no, zatím ještě nejsme připravený, takže... nevím, uvidíme, dneska jsem si chtěl najít nějaký pěkný místečko na barák, popřípadně už si něco zkusit i postavit, samozřejmě. Pojď umři. Umři, jako je normál, takže potřebujeme hodně jídla. My si postavíme nějaký víty nebo něco takového, nějakou farmu. Tak já jsem se zkusil vypadat tam na těch paní, tam to vypadá, že by něco mohlo být. Vypadá to, že se někde něco načítá. Tak. Kuď. No, bo zapadá slunce, no to mám radost, to jsem ještě nic neudělal. Tak. Paníčko se mi třeba bude někdy hodit. Ale... maso bych to nechal. Tak, a začíná nám noc, to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí, takže... omlouvám se lidi, možná to někdo bude považovat začít, ale... já jsem admin, a já můžu všechno. Tak. Bude ta slepice tady. Říkaj, někdo to možná bude považovat začít, že... tak hnedka na začátku čítuju, ale... tam, když jsem nic neudělal tamhle, a už zapadalo slunce, jako se... to se mi nelíbilo, tak... tak. A už zabijeme tady ty slepice. Ještě nějaká tady byla, ne? Jo, tady ještě jedna. Tak, já jdeme se plátáme do těch...
Planin. Ale vesnice. Doufám, že nemám to ten stejný svět, jako máme s Lanin, tyjo. To by bylo hodně dobrý, by se mi vygeneroval úplně to samý. No to hnedka zjistíme. Kde? No tady vezmu tu lutovací kitku. Tak. A tady jsou ovce, tady se mi bylo hodit na postel, výborně. Výborně, jsou jich tu víc jak tři. Teraz. Tu vlnu bych si s dovolením vzal. Dva. A tři. Tak. Čtyři jsem se rád vzal tu vetu. Nemůžu si ji vzít, není, tak zabijeme ještě jednu ovci hod. No, doufám, že tady ještě jedna je. Umři. Teda. Nějak se vám ten server laguje. Se mi moc nelíbí. Já to dáme ještě jedna ovce. No a za chvilku zjistíme, jestli to je ten silný svět, co mám slaným, to by bylo hodně drsný, kdyby se mi vygeneroval úplně to samý. Říkám, zbytí to mám úplně nějaký náhodný, já nenapadlo mě si to zkontrolovat. Tak tady je nějaká věž. OK. Tam nepotřebujeme ještě jít, tam se dáme třeba v příštím díle. Zjistí pár do té vesnice. A ne, to není to samý. Ale vypadá to hodně podobně, ale není to to samý. To jsme měli ty věže trošku jinak, tam myslím, že ty věže byly tam tím směrem. Umři. Já musím říct, že se to dobře bude teda ten svět. Ano, svět, server. Co máš, že dostal jenom dvě tady ty. No. Tak je tady ta. Ale neříkám, to je trošku jinak, tady to nebo ne. Tyjo, to je... No to je hodně podobný, tyjo, uchvě si to vážně není stejný svět. Jo, mi to tady někde skvěl, to je tady chrastí a... No ne. Naštěstí ne. Tak. Pusně sem, kovaříčku. Chci vědět, co tu všechno máš. No, jabka se hodí, tohle se hodí, tohle se hodí. A bude no, co se? No, se mi to jenom zdá. Může to chytnout tohleto? Nejste aspoň na něco, tady to využijeme tyhle ty bloky, hop. A ne, tady to není, stejný svět, co máme s Lanim, ale... Je mu hodně podobný. Ale třeba tohle vím, že tam, že jsme tam, ne, že tam nemáme, to vím. A říkám, je fakt hodně podobný. Je kurevsky podobný ten svět. Už náš moc. Je, tohle vince. Tohle vince, tak když kopnu dolů, tak se to propadne, sledujte. Jo, až se sebe probudí, tak, tak se to možná stane. Nebo ne? Tam je pás dole, tam jsou spawner. A já teďka nevím, tyjo. No, nebudu na to vůbec radši chodit. Ty jsme měli tohle. A ne, není to stejný svět. Říkám, tam ty věže byly trošku jinak, tam myslím, jedna věž byla ještě tady tím směrem. Ale zombík. Vidíte ho tam? To je normálně zombík, co tu dělá? Dobrý, už to není. Jo, je tady. Podívejte se na něj. Ha, vůbec. Tak, tady si poberu víty a půjdeme se podívat. Někam trošku dál. To je zbytečný tady zůstávat. Tak. Tím jsem si jenom rád pobral i tady ten zbytek, no. Ale mrkve. Když se tady hodí. Tak. Pojď sem. Dobrý. A jde si poberu, nebudu se potom muset tak postarat o to, kde to získat. Nebudu muset ničit nějakou blbou trávu. To je mi tu šerdou. Tak. Výborně, hele, slepice, tu zabijeme, dochází nám pomalu, ale jistě jídlo. To není vůbec dobrý. Tak. Všechno poberu, všechno chci. Všechno bude moje. Tak, a jdeme se plátáme do pouště. Co je na to?
Nebo tam si zkusíme vytěžit už nějaký věci. A my třeba redstone vidím. Nebo zkusí, já ne, dobře, že ne, to je hrozně nebezpečné, to je teďka blbý době, že to ne. Tam je ten golem a ten má nějakých 200 HP, což nechci. To nechci potkat, takže... máme spoustu bordelů u sebe, takže tohle nechci. Tohle se mi bude hodit a jestli dám chleba, ten si rovnou aj sníme. Tak. Pak si tady sníme jabka. Dáme si půl vylutovat tu trávu, lutovací. Tak, tohle chci. Třeba nám hrát další pěkná hudba, tam je nějaký růžový strom vzadu, to jak vypadá. Tak. Nic moc teda, jeden šíp. Jo, tam je ten růžový strom, tady si... A tady zabijeme ty sepice, že po co stejně odejdeme. Tak. No, tam nekoukám další vesnice v poušti, hele. Máme další vesnice. Co se zkusit zabydlet v ní? Mě nevadilo bydlet v poušti. Káš, no se tam aspoň můžeme podívat, co je za tou pouští tady. Jídlo máme, postavu si taky kdykoliv uděláme, takže s tím už problém nebude. Tak si najdeme nějaké místo na bydlení. Ale tam je ta vesnice už. Tam je něco dokonce lítá, co to je? Tě nevím. Co to je nějaký sup nebo co to je? Co si zač? Jo, sup. Já jsem to trochu dobil, co je zase tohleto? Když má zase něco točí. A další sup. Dropuješ něco? A já ho nezabiju na ránu, what the fuck? Au! Co to je? Mě hitnu. Viděli jste to? Jau! Jo, a dohnusný. Ty vole. Viděli jste to, jak po mě šel šmejt? Asi jsem ho neměl hitovat, co? Tak, to je vesnice, mají tu kovárnu. Jo, mají kovárnu, hele, tamhle. A mu koukám nějaký nový villager. Já chci kovárnu. Tak tohle pustíme. Vidíte, jak je šťastný, hnedka utekl. Ještě zase tohleto. Ale tohle se hodí. Hodí. No, jedna mi bude stačit. Tak, jsme trošku chráněný aspoň. Tohle byl pěkný loot. Tohle si hodí. Počka, to si máme takhle, když si zničíš tak ten kamenej. Tady něco se možná chystá. Tady něco vypadá, že je. Jsou nějaký kejvky, do kejvek nechci, tam je to nebezpečný. Vylutujeme si knížku a teoreticky tady možná i zůstaneme zatím v téhle vesnici, bych to tak viděl. Tady si vylutujeme ty knížky. Ať máme nančat, potom ať máme co nejlepší zbraně. Samozřejmě, najít nějaký diamanty, tak se nezlobím. První, co bych udělal, by byl meč. Aha, počkat, tady to není knihovna, tak nic. Je to ještě nějaká knihovna? Teďka mi tak napadá, jsem si mohl možná udělat, mohla vylutovat knížky v té vedlejší vesnici, no to už je teďka jedno. Tak, tady možná ještě je knihovna, ne? Jo, tady je knihovna, akorát jdu z druhé strany. Nebo ne? Kde je vstup? Tady že by byl vstup? Teďka zjistíme. Jo, aha, jo, tady je vstup. Ahoj. U ní. Tak. U ní. Tady je blbec. Tak tady to si chci vylutovat všechno. Tak máme... Kde to vidím, kdo mám knížky? What? Je tady 42. Už jsem si říkal, kam mě zmizely knížky, tyjo. Tak, dalšího villagera jsme osvobodili. Zajetí Minecraft generace světa. Tak jo. Koukám, že se vám zase pomaličku snívá, tam je... Něco? Vidíte to? Tam něco je, tam je věž. Ale tam něco je. Ale tady je džungle. Tam je nahoře ten slime ostrov, ne? Nebo co to je? A nemůžu zajímat, co je tohle. To někam povede, to tady nebude jen tak. To tu není jen tak, tenhle sloup. Mě zajímalo, kam to vede.
past. To je past. Tam po mě ta voda tady, jasně, tady jsou ty žebříky, ta voda končí a pak spadnete dolů těmi. Jasně. To je klasické, to je nějaká past, tohle toto ne. Tam nechci házet. Co se tady pojat sem? Co je tohle? Haló, je tu někdo? Ne, nikdo není. What the fuck? Tam jsou ty dveře, tam je žádný radívat, nikdy nechodím, že to prý hrozně rozbuguje se, ale... Dobrá pas, no. Ale počkejte, mám nápad. Co sem? Kámo, tobě se ten můj nápad líbit nebude, ale já se aspoň něco otestuju. What? Jak to, že nespad? What the fuck? Stmívá se nám, takže kde má ten krafták? Já jsem ten krafták zase nechal, oh my god. Ne? Nenechal, hele, mám ho, v inventáři. Od baru a nevidím. Pro samý hexit věci nevidím krafták. Tak hop. Aha, aspoň uvolníme tak další místo, tak. Spi. Proč nejde spát? Jo, už. No a dáme zase něco je. To ten sup. A vypadá to, že se nemají rádi s tou koulí. I ta koule na něj útočila. No, to je jedno. Supy jsou svině. Tak, to je džungle. Tam je zase nějak něco zbořenýho. Jak si větší minimapu, jo takhle. Tady to vypadá, že něco je. Ok, tady pod tím byla ta past. Past, ne past. Budu opatrný, takže si to všimnu. Tady vypadáš taky něco je. Tohle to co? Nevím popravdě co je. Co se jí sem tohle? To vypadá, že celkem rovný, že by tam klidně mohlo být i místo za barák. Co by na to? Já nechci moc sprintovat, si moc nevyčerpám to jídlo. Zároveň by tu mohly být zvířata. A i tu trávák by tu mohly být zvířata a jiný než ovce. Tam se nám generuje, tam co to tam je? Wasteland. Nebo nějaká skládka nebo co? Ne, kecám, skládka není Wasteland, jo. Co je Wasteland? Ale trhlina. Drsná trhlina, tam je dokonce koukám něco bliká. A tady je nějaká hlava. Jo, někdy bych měl vybavení, jak si sem klidně zajdu, mám souřadky, že můžu. Tak. Mám to za sebe nějaká past? Nebo ne? Co si zač? Teď jsem se na to chtěl podívat, co to je. Co to je? No, jak sem skočím, ty jo, co by to propadlo? Je, tady je zvířat. Podívejte na ty zvířata tady. Ježiši, kam dráš? Pojď sem. Nic, nic, a pak se najednou rozuteče. Ha, divná kráva. Spíš zalagovaná. Jako tadle. No, načítal jsem mi svět, no. Ale dáme to, z čeho jsem si začátku natěžil ten kombo. To neberu ty věci, ty jo. Tady zabil ty milion krav a nic z toho. Tak. Jak jsme na tom, 11 masa. Ale nechci. Ale co to máme? Dobrý. To si potom najdu, co to je. To neznám ještě. Ale tam je rozbořená věž. To. Proč? Já jsem se jí lek. Máme rozbořená věž, tady je zase tady ta nějaká věc, která nevím pořádně co je. Máme jsme nějaký surky, ale ty jsme si mohli vytěžit. Tam to vypadá, že je další zimní biom. To je toho medvěda, co tam levituje. Nechaj mě tady ty monstra, když tady budu těžit jenom, nebo po mně půjdou jít od tady, když budu. Aniž bych vstoupil do věže. Co myslím, že to je zase nějaká past. Ten hexy to je nebezpečná věc. Váš takhle sami, když jste. A nejste moc zkušení jako já, samozřejmě říkám, že jsem nějaký ucho v tom, ale... Tak. Uhlí se nám hodí. A tady ještě uhlí. Víte, jak poznáte, že jste v prdeli?
ve hře se změní hudba. Tohle byl přesně ten případ. Takže máme 9 uhlí, to je na vypálení staku. A kousek, takže... Máme to vždycky na vypálení. Tohle plus tohle, to je 33. Plus to jedno železo. Ok, tam je rozbořený barák, do té věže se mi moc chodit nechce, stejně rozbořená, že tam žádný pořádný loot nebude. Jak jsme na tom s mapou? Hele, to není moc velký tady to. Tam koukám další věž, tady je ta zima. Co tu ještě kde je? Co tu ještě kde je? Já bych sem šel. Zkusme se pojít pojat tady za ten zimní biom. Co tam je? A mne koukám nějaký tučňák nebo co to je tam nahoře. Tady jsou ovce, ovce nepotřebuju, bohužel to ještě není 1.8, takže ovce ještě jsou useless, potom co máte postel. Tak, tohle zimní mamuti, nebo sloniny, mám sloni v zimě. Tak jo. Takže tady něco je, tady je něco, tady koukám nějaká normální věž, ne rozbořená. Pojďme trošku sprintovat, máme rychlejc. Mamut. Už si říkal, co by tady dělal sám. A jak se ani nevejde do toho obrázku, tam ne. Tady. Tady je dobrý. Tak jo, tady teče voda, tady jsou nějaký kývky, do kývek nechci. Přeším, jak nějak získat nejlíp ten loot. Co tady tady třeba do téhletý běže, nebo co to je? To vypadá, že by něco mohlo být, co? Se nám podívá, přece jenom jídlo máme, meč taky, takže... Tak se nám podívá, aspoň získáme nějaký věci už. A tam je co je. Ježiš, tady je spawner. Creeper spawner. Fuck. A dobrý, on je tady světlo, hehehe. Proč to nedostávám XPčka? Ježiši. Oh oh. Jsem v piči. Viděli jste to? Hele, on jde po mně. Proč ho nemůžu hitovat, ty vole? Ne, já umřu. Dobrý, stihl jsem to, ale proč furt hořím? Fuj, ty vole, viděli jste to, tyjo? Co to zase bylo? No, zase jsem mi načítal svět, tak... OK, víme, že... Tam už nejdem. Huh, ty vole. A to mám štěstí, že nahoře nebyla až taková to slibová blbost. Tak tam, hele, tam vypadá, že nějaký hrad už. Tam vypadá, že nějaký hrad, pojďme se ho jenom načíst. Nebudeme chodit dovnitř, že nejsem sebevrák, ale pojďme se ho načíst. Tak, potřebujeme jídlo. To je jasný. To bude potřeba furt. Tak, tam je lapis, ten potřebuju, uhlí si vezmu, tam jsou nějaký ty, nějaký ten blbý portál. Takže myslím, že by se nedal nějak vypnout ten spawn. Vezi už jsem ho možná není narážel. Ach jo, salak. Jdem čekám, co se tady zase kolem mě spawne. No. OK. OK, tak to jsme měli. Tak. Jo, to je tady ten hra, který jsme byli, a tady koukám nějaký další, hele. Hele, opuštěný důl. OK. Ale za to. Tady je sudek celkem dost, a tady není železo aspoň. Zlato, hele, železo. Pojďme si už udělat železný krumpáč. A další zlato. Pojďme si už udělat železný krumpáč, dělám ten krafták tady. A já jsem blbé, děti.
Ale souřadky tady mám. Mám to i na minimapě. Mě se tím zabydlet tam do toho baráku. Teoreticky bych se mohl zabydlet, ne? Tam by se fishové být neměli, ne? Nebo... No, zkusíme to. Když tam budou, tak tam hod budou, no. Případně umřeme, co více může stát. Svíce mi... To je tady nějaká zase zvěř. Máme nějaký ptáček. Tak. Test. Ale jsou nějaký stáje, nebo co? Tak se ukaž. Dokonce se dveřma. OK. Já nevím. Já jsem si rád postavil něco svýho. Tam jsou vlastně ty portály divný. Počkat. Tamhle hra, tamhle hra, tam se někdy určitě vypravíme. Že tohle jsme byli silným. Tam zhruba vím, co je v tomhle tom, ale tady? To bude dobrodružství, tam jsem nikdy nebyl. Jako jen co to je zhruba za hra, co tam od toho mám očekávat, ale... Jakože by to... Že jsem tam nikdy byl, to ne, a jaká co jsem to získal. Tak. Co to je? Raspberry. Takže máme problém, že se mi to nevejde do inventáře. To je co nechci. A tyhle ty věci stejně jsou useless. Chci zase tamhle to tam nějaký mostorožec nebo co. Hele, tam je vidět ten druhý hrad. Ježíš, skeleton. Fuck off. Au, ty svině. Zalez. Zalez. Kde ho měl? Dobrý, neustřílí, ale teda jako... Tak. Ale aspoň nějaký buty. Aha. Aha. A počka, tady to si vezmu. Do toho si aspoň nabereme vodu a budeme mít vodu. A on se zase smívá nebo co? Ne, nesmívá. Ale počkejte, já si naberu vodu a budu mít aspoň vodu. Čili když se něco zapálí jako ten zombík, nebudu muset hledat nějakou řeku. Tak. Víš, jako takový leprou tady nechce, že to spíš vezmu tady odsaď. Tak. OK, zapadá nám slunce. Ale věš. Tak. OK. Já jsem se klidně někde tady zabydlal, ale to by se dalo časem skopnout. Tam jsou stromy, koukám. Jak to tady vypadá? Hele, vesnice, les, další zimní biom, tady je věž, tady je hrad, hrad, tady je nějaký ten slime, tady je opuštěný důl, tady jsou nějaký ty surky, kam že tady je celkem dost vesnic na tomhle světě. Tak, já se vyspím, a co koukám něco, to je nějaký kopec jenom. OK, vyspali jsme se. Teď co, pojďme si udělat krafták. No, ne, pojďme si udělat krafták, pojďme si sem hodit krafták. Pojďme si udělat truhlu. Když umřeme, tak se spawneme tady a nepřijdeme o všechny věci. Zde totiž něco hodím. Tak. Čili hodíme si sem tohle, tohle, tohle pojede do pece, tohle, tohle. Tak, tohle. Tohle, jenom to nepřijdeme, tohle, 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 to si přepálíme, tohle, tak tohle si necháme jako jídlo, knížky určitě, Tak, OK, takže počkáš, že jídlo, máme tohle si sníme, tohle máme, a tohle si dáme přepálit, tyhle ty, tak OK, čili ještě si uděláme pec. Uhlí, železo. Tak. A ještě si jenom vezmu tyčky. Tyčky mám, ale vezmu si... Tak, tak. Tak. OK. Ale. Tak já bych se mi jedna hlína, potřebuji jednu hlínu.
Dobré. A on to vystačí 4, co? Takže... My tam stejně tolik nemáme, takže... Určitě tohleto. Ale já to dělám. Tak, tady si uděláme takový provizorní políčko zatím. Tak. OK. A tady jdeme si zasadit věci a už si tady uděláme první farmu, takže tohle určitě. Tohle určitě, škoda, že nemáme brambory. Tak, určitě si tady zasadíme nějaký víty. Tak a mrkve. Posázíme zbytek. Ježiši, já jsem to sněl, já jsem vůbec. Tak, dobře. Míjíme se tím chlebem. Se dohýlujeme. Tak, výborně, poličku jsme měli. Zbytek mrkví uklidíme, tohle uklidíme, což je ale zohele. Tak. Počka, co si můžeme udělat? Máme chest plateu, tak co si uděláme teďka? Kalhoty to asi nevystačí, co? Ale hele, vystačí na kalhoty, tak pojď. Tak, ještě potom helmu a boty. Tak, OK, čili tohle bychom měli. Potřeba bych někde další železo sehnat. Ale dáme Birch Forest. Víte co? Pojďme se na tím pojat tady do té vesnice. A jak se tady dává waypoint? Jo, jasně. Domov. No, třeba. Tak. Si se takhle nevidíme, ale vidíme to na minimapě. I když to by bylo dost tak těžký najít. Pojďme se podívat do té vesnice. Tady nějaká věž, koukám další. Tady s obloukem vyhneme. Podíváme se podívat do té vesnice. A tady jsou krávy. Tady koukám Birch Forest, tak se jmenuje. Birch Forest, stejně jako ve Vanille. Tak. Tam je to, máme další zimní biom, to tady ještě je zimní biom. Tak, kde je ta vesnice? Jo, tady. Ale jenom nebyla vidět mezi těma stromama. OK. Ale tady je tohleto, z čeho mi dělá ten kratupec, to si pamatuju. Jo. Tak, vesničánci, máte tu něco, co mě zajímalo? Ale, já nemám bloky. Mám. Když nemoc. A ještě s nima takhle plejtvám. Tak, dobré. Ještě jeden. Chci ty knížky. Ať máme ještě tak potom na enchant, hop. Vole, co to je? Vol. Víš, odtaď. Vys. Tak, vys. Takže vezmeme si knížky. Mám zase book. Výborně, knížky máme, pak se to z toho seru přiřadit víc nám. Vypadá to, že se to jako buguje. Tak, víty máme. Prostě už rozmnožíme všechno, čili to nějak tak nepotřebuji. Zhodili jsme ještě brambory. Akorát pro brambory, si již takový se zajímáte, chlapci. Máte tu brambory? Nemají. Existují vůbec 1 na 5 brambory, nebo to mu přišlo až později? Jsem si jistý. Máte tu kovárnu, hoši? Nemáte kovárnu. OK. Škoda. Co to zase je? Není stále, ještě vidím knížky. Takže proti si ještě zajdu. Aha, to nejsou knížky, tak nic. A my jsme byli. Je to asi všechno. No, taková zajímavá vesnička. A kdyby se mi tady to břízový dřevo, to se ještě využije určitě. Já se vrátím zpátky domů. No, zatím jdu takovýho domova, provizorního. No. A v příštím díle půjdeme určitě tam. Tam do té věže, ze který mě teďka vyhnali. Já si za kamerou nazbírám nějaký věci, popřípadně už si založím mi branch mine. Kde do jeskyní se mi chodit nechci, zatím tam je spousta těch mobů, přeboostovaných mobů a jsou nebezpečný, takže do jeskyně, až budeme mít nějaký pořádný vybavení, zatím si budu zakládat jenom branch mine. A dostaneme z toho něco zajímavého. No. Nic moc. Tak, čili tady bydlíme.
No. OK, že tohle, tohle. To si necháme zatím, tohle si uklidím, uklidím. Jo, je tam ještě uhlí, dobré. No, já si myslím, že na první díl asi dobrý, ne? Tady je nějaká trhlina, tam je nějaká nová horečko, nevím, co to je. No, zajímavý. Tak jo. Takže počkejte, kde byla ta trhlina z toho opuštění dole, tam jsem se ještě chtěl podívat, jo tady. Čili to je tamhle ta. Tam se ještě chci podívat, jenom jak to tam vypadá. Bacha, tam nezaučím. Co je zase tohleto? Na co ložit? Jo, hele, tady je. Či tady máme, koukám, opuštěný důl. OK. Hodně zlata. Hele, ale vypadá to, že jenom jedny. Ale fakt je tady hodně zlata, tyjo. Jedna, máme, koukám, že asi druhý, ne? Jo, dva, tři, čtyři. Čtyři zlata na takovým kousíčku, pustí. Možná tady bude ještě víc, lítr, hodně ukáž, to je celkem hluboká. Velká je taky. Hodně velká. No, zajímavá trhlina. Tak já se vám zároveň něco načítá. Jo, tady jsou ty dva hrady. Možná se tam ještě teďka zaběhnu, podívám, jsem se to jenom načetl. Či tady oběhneme tu trhlinu. Ukáž, jaký bojka. No, další zlato. No, zlata tady je fakt hodně, jaká. Máme nějaký redstone. Koukám, že už točíme 3/4 hodiny. Tak co tady to? Ten hrad, načti se. Hele, nějaký strom. Co to je? Pojď, já si chci jenom ten hrad načíst. Nebudu chodit dovnitř, jenom se ho chci načíst. Výborně, to jsem přesně potřeboval, aby se načetl tady ten kousíček. Zajímavý hrad. Ukáž? Kde? Já se na něj chci podívat. Jak vypadá. Ale tady je. OK, no tam se vypravíme po případně v příštím díle. A já si za kamerou udělám nějaký benchmark na nějaký provizorní už. Se třeba si seženu nějaký dia. Uvidíme, jestli to potom budeme kopat na kameře, nebo jak to bude. Kde pak bydlíme? A tady jsme byli tady v tom, tady myslím byli ty skeletoni, ne? Teď jsem jistý. Kaš. Nebo jsme tady nebyli? A ne, tady jsme byli, tady jsme vlastně fajtili s tím skeletonem tady na těch schodech, OK. Vrátíme se, já to ukončím a... No. Tady se nám peče jídlo. Koukám, že asi zase bude, ano, zapadá sluníčko zase, klasika. Čekat, tady dosti uklidíme, ať to sebou furt netahám. Co tu máme dál? No, tady si později postavíme nějaký baráček, pravděpodobně zaházíme tohleto jezírko, tady se to asi skopne. Tady možná i zaházíme tu trhinu, nebo... No, tam je zase něco svítícího. A další za to. A tady dia nejsou. Nebo aspoň nevidím. Ne, tamhle jsou, hele. Tamhle jsou dole, vidíte? Nad tou vodou. Jsou tam. A tam jsou další. Lol, ale ty jsou hodně nízko. Možná vysoko. OK, já se ještě vyspím a ukončíme to. Tak, spíme. No, zde si tady postavíme baráček. Jak to vypadá s farmou, roste? Ano, roste. Dokonce i tady jeden blok je hydratovaný, což jsem rád. To jsem se nebyl podpovědět, jestli ten jeden u toho písku bude. Naštěstí je. No a já to ukončím. Jenom se ještě počkáme na tohle. Tak. Takže jak jsme na tom sídlem? Celkem dobře. Počkejte. Tak. A tak, ať se na to tady množí. Takže jak bude velký barák, já už si to musím pomalečku představovat, aby jsem věděl, kam to dát. No. Tady ty bych dal takhle sem. Tohle bych dal takhle sem. Tady kolem toho zničím jenom tu trávu. Co tady kolem toho neplete. Tak, dobré.
Tady si vylutujeme to, a to to nechci ukončit, ale budu muset. Tak. Ne, vylutujeme se ještě. Ale to... To fakt ukončím. Slibuju. Tak. Okay. No. Myslím si, že to bude zajímavá série, co říkáte. Kolik už máme šípů? 16. Tak jo, no. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, no. Já si myslím, že na první díl celkem dobrý, máme aktuálně hráno 45 minut, čili za 45 minut jsme si už celkem získali věci, takže já si myslím, že jsme připraveni na příští díl, kdy pravděpodobně si ukážeme nějaký novinky, já si něco teďka nahrál za kamerou, pravděpodobně už si založím Branchline, zkusím najít nějaký první idea. No si tady obkopu tady v těch trhlinách, tak jo, no. A já to tady se nemusím díl prodlužovat a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.